Ahoj, ahoj, vítám vás po delší době opět u Hearthstoneu a dnes si dáme pack opening, protože tady máme krásných 21 balíčků. Tyhle balíčky byly různé odměny, ať už za splnění questů, nebo za Tavern Brawl, některé jsem dostal i zvlášť. Nějaké se dostávaly ku příležitosti nějakých akcí, ale já jsem teďka moc Hearthstone nehrál, takže těch balíčků se mi tady nashromáždilo celkem dost. Posledně, když si pamatujete, pokud si pamatujete, jsem otevíral jich 20, takže o jeden víc. A stalo to za to. Tak jo, můžeme asi jít rovnou na to, já tady do toho budu tak nějak blbě žvanit. Takže jsme dostali Epic. Epic je prý garantovaný pro každý balíček. A tady to se mi celkem líbí. Tak. Nejsem si jistý, co tohle jsou zrovna za balíčky, ale myslím, že to má co dělat s tím Tavern Brawlem, co je teďka. Ano, jak vidím, tak asi jeden Epic je pro každý balíček garantovaný, ale když by padla legendárka, bych byl velmi spokojen. Co se týče toho Tavern Brawlu. Legendárka. Jo, rare. Super, takže legendárku už máme za sebou, jen jsem to řekl a hned padla. A co jsem chtěl říct, Tavern Brawl teďka zahrnoval boje s různými šampiony, kteří měli svoje vlastní věci. Dvě rare, dvě golden, hezky. Který měli tak nějak svoje věci, ale byli pořád podle těch normálních, jak to jenom říct, class. Rare epic, výborně. Tady máme ještě taky jednu hodně zajímavou kartičandu. Dostáváme spoustu věcí a potom se budu muset podívat a vůbec si předělat balíčky kompletně, protože já je tam mám ještě z před pár let. Další legendárka. Zajímavé. Tak tam mám ještě balíčky postavené na C-tuna, nebo C-tun, nebo jak se to čte. Ty jo, už třetí legendárka. Epic máme docela dost, nebo ne, Epic Rare máme docela dost karet, ale už třetí legendárka, wow. Takže pro každý balíček je ta garantovaná Rare karta. A toto jsou zase co za balíčky. Jsou dvě Rare. OK. Vím, že budeme mít klasické balíčky. To bude velmi rychlé. Epic, skvělé. Jú, to jsem chtěl, tu piňátu. Tak, co tu máme dál? Nějaká karta. Takže další legendárka, OK. Tak za chvilku těch karet budu mít velké množství. Bych vám pak mohl ukázat, co všechno mám za karty. Dvě Epic. A obě, jo, to jsou ty stejné na Paladina, OK. Tak to nic. Já čekal, že jich bude jako, že bude třeba dvě rozdílná rare. Tak tady nic zajímavého, snad kromě tady desítky na druida. Tak jen jedna rare. Tak to nic. Nic zajímavého, tak si vidíme na klasické balíčky. Teď jsme měli všechny ty speciální. A teďka teda doufám, že padne ještě jedna legendárka aspoň. Tady to moc nevidím na legendárku. To šance bude o dost nižší, hádám. Máme legendárku. Ned Peggle. Nevím, jestli jsem ji měl nebo ne. To se uvidí. Tyjo, epic. Legendary a golden a rare karta jako klasická karta, to jsou snad všechny možné karty, které nám můžou padnout. Toto se mi ale líbí. Tak, co máme dál? Dvě rare, no tak to nic moc. Ale těch legendárek už máme 4 nebo 5.
Golden rare karta, OK. Sounds good, sounds pretty good. A v posledním balíčku nic zajímavého. Tak jo, takže teď bychom se mohli podívat na moji kolekci. Máme tu spoustu nových karet na druida, tady máme divokost. No, zajímavé. Mark of the Wild je jedna z mých oblíbených karet. Aha. To já za chvilku budu mít pořádný množství karet. OK, další secret. Ne, to není secret, to je spell. Dva spely. Desítka. Konečně něco lepšího než tady ten Taunt, který já jsem měl docela rád, já jsem hrával docela rád druidy, ale teď mi to poslední dobou moc ne. Jo, to jsem měl možná už někdy teďka, nevím. Rozhodně jsem ho hrával v tom v Solo Adventures, které mi moc nejdou. Takže to máme tady, dobře. Hezký, to se mi líbí tady tohle to kouzlo. To je to rare kouzlo a tady máme našeho legendárního King Crushe. To není Crush, co má vaše sestra, kamarádka nebo tak, to je King Crush. Elementál stojí dva míň, to jsem doteďka neměl. OK. Jo. Tohle už jsem někde viděl, ale mně stačí dvě, takže já jednu disenchantnu. No to trošku sekla ta animace, no nic. Já jsem to neměl do teďka, nebo já jsem možná měl jednou. A jaký možnost? A máme tu nového bísta a ten je legendární, to se mi líbí. If your hero power dealt a damage this game, summon Ragnaros the Defiler. Oh, yeah. Jo, aha, takže tohle to dává vám vlastně poškození, OK. Jo, Noble Sacrifice to tady mám, takže to můžu disenchantnout. Dvakrát. Za pět, takže tím víceméně neprodělám. Většinou si nechám víc dvakrát. Give friend minion divine shield, to je v pohodě. Convert. Jo, tohle je hodně zajímavá karta, to jsem doteďka snad neviděl ani, že by to někdo hrál a je přitom legendární. Že všechny životy až na jeden se změní na armor. To je velice zajímavé, akorát nevím, čemu by mi to bylo. Jo, tohle to vypadá na dobré karty, rare epic, to je dobře. Jo, to je ten, co jsem ho dostal dvakrát. Tak na to není zase tak špatná karta, koukám. Priest, restore 3 health. A to jsem dostal a hned jsem to dostal v golden verzi. Zajímavé. Velmi zajímavé. Choose a minion, jo, to je klasika. Put a copy of random minion. Jo, jasný. Tohle se hodně často používá, tahle karta, ten Shadow Madness, to jsem tak jako viděl. Nová zbraň pro Rogue a wow, s Rushem. Zajímavé. Jo, tu lišku tu používám poměrně často, ale tu jsem nehrál na Rogue. Jsem hrál všude možně, jenom ne na Rogue. A máme tu další legendárku, Captain Hooktusk. Tři piráti from your deck. Zajímavé. Co tu máme dál? Jo, Dust Devil s Overloadem, tady máme Silence Minion, další Overlord karty. Já šamana moc nehraju právě na ten Overlord, mě to moc nevyhovuje, když už teda hraju náhodou. Já většinou hraju, když už hraju šamana, tak ho hraju na totemy, ale ne na Overlord. Overload, ne Overlord, i když Overlord to byla operace, že? Deal to damage to friendly character. Discover demon! Já bych spíš discover demona a Pumbu, ale OK. I tohle to jde.
Warlock to hraju hlavně v Tavernu rád, poměrně, ne že nutně musím hrát zrovna Warlocka. Zajímavé karty Chandy. Aha, Dr. Boom Mad Genius. Dr. Boom už jsem snad měl, ale tuhle tu kartu ne, tam se legendární. Zajímavé. A pak tady máme klasické karty, tady vidíte co jsem dostal vlastně. To jsem se konce dostal dvakrát, ok. Další Merlock, Merlocku moc nemám, já to na Merlocky nehraju. Skoro vůbec, jenom když nemám na výběr. Z začátku je to fajn, ale později se mi to přestalo líbit. Ale nějakou legendárku, jo, tady je ten Netpeggle, což je taky legendárka, tohle jsem dostal po druhé, měl jsem jenom jednoho Loot Hordera. Teďka už mám dva. Jo, to je zase, to jsou zase ty vejce, co když to zničí, tak bude mít problém. To ani nevím, že existuje nějaký upgradable frame bot. Zajímavé. Zajímavé. O, dva banány, to se hodí. Banány se vždycky hodí. Tu máme dál Imp Master, no tak to mě moc neinteresuje. Ovšem tady Spring Rocket vypadá velmi zajímavě, 2-1, ale dává 2 damage. Ještě navíc. O, tak to z toho používat asi hodně Defender of Argus. Give Agent... prostě minioni v okolí dostanou +1/+1 a ještě taunt, to zná, že budou na ně muset útočit. Super! Overkill, to je teďka docela populární, že když někoho zabijete, tak dostanete ještě nějaké věci navíc. Stealth, after your opponent plants minion, become copy of it. To je ale lepší možná, no 5-6, záleží co zahraje za miniona asi, tak když by zahrál někoho legendárního, tak to je samozřejmě lepší. Ale když by zahrál třeba 1-1, to by nebylo moc fajn. Jak to koukám, tak tady není zase nic až tak extra zajímavého. Jo, tady je ta piňata, kterou jsem chtěl. To jsem viděl používat lidi, takže to vím, že se hraje. Já mám i tohle, to ani nevím, 0-9. Jo, deal 1 damage to all other minions. Super, tom s lifestealem, tady Rush, Magnetic, tady jsem toho dostal poměrně dost. A tohle co se mi bude líbit, to budu hrát na mage. Discover spell that cost 5 more, to je skvělý, to budu hrát prostě na mage. Já jsem tady hlavně mage main. A když se potom, když vám ještě ukážu úrovně svých těch, tak mám nejvyšší úroveň mage. Respektive magečky, protože já tam mám pořád... pořád tu základní. A tady jsem dostal taunt, cost 1 less for each minion. A tady mám nejvíc deranged doctor. Pak je mage tady. Jo, tady jsou i doporučené pro mage ty. Pro mage... neutra... ne, není. A já teďka už si nepamatuju, kde se ukazují ty levely. Jo, já dám Tavern. A teďka, ne, takže se to neukáže stejně, no, já už si fakt nepamatuju, kde se to ukazovalo. Každopádně viděli jste moji kolekci, viděli jste, co mám, tady mám ještě možnost dvou balíčků, jeden za Tavern, jeden za Spelunker, asi tam dám asi něco jiného. Jo, to bude lepší. Každopádně teďka jsem ten Tavern nechtěl dělat, protože už jsem jeden kvůli tomu dělal. A tak ten balíček si necháme třeba zase někdy na příště. Já doufám, že se vám tento pack opening a ukazování mých karet líbilo. A budu se na vás těšit zase někdy příště. Třeba u Hearthstone, kde si dáme arénu, protože na to máme docela dost goldu, protože jedno stojí 100 pane. No to si dáme a dáme si to až někdy příště. Zatím se mějte a ahoj.